Kasyr patří mezi koně pro pokročilejší jezdce a i ti mohou narážet na problémy, které plynou z nedostatečné ohebnosti a stuhlosti, ze které má kasyr často tendenci utíkat. Proto začínám v kroku s cviky na základní ohebnost, jako je v kruhu změnit směr. Mělo by být patrné, že je snaha o plynulý krok a nezávislou práci na přistavování koně. Než dojde ke změně směru, nejprve přistavím a až poté se mění směr tělem. Jinými slovy, když dojde k přistavení, je dobré, aby kůň na tento moment ještě pokračoval rovně a až poté zatočil. Takto bych řekl, je dobré výjíždět do každého obratu, tedy první ukázat koni, kudy půjde a až poté vybídnout daným směrem holeněmi. U kasyra v klusu dobře pomáhá cvik od stěny ke stěně, který zajistí soustavnou práci na ohýbání, které by mělo vést k větší kontrole. Před změnou směru diagonálou je důležité nejprve vyjet roh a poté najet na diagonálu. A stejně tak se snažím dovést koně před roh jízdárny. Na druhou ruku cvik od stěny ke stěně může být od 1 až 3 metry ve středu dlouhé stěny, přičemž je důležité se nesnažit s koněm zatáčet, ale vytěsňovat jej holení směrem od stěny a ke stěně s přistavením. V tom je značný rozdíl. V pracovním klusu zdůrazňuji shromáždění a zároveň přes poloviční zádrže nabízím koni protažení směrem dolů za udidlem a i nadále stranové přistavování. Jezdci by si měli uvědomit, že žádný kůň nebude dlouho vyšlapovat pouze s jednou pozicí hlavy. Kruh je základ veškeré jízdárenské práce a v kombinaci s přechody si jezdec postupně osvojuje vedení koně. Ruka by při přechodu měla nabídnout tak, aby si kůň hledal udidlo a tedy zůstal na sníženém přilnutí. Tím posiluje záď i zádové svaly. Zde opět využívám principu poloviční zádrže. Na kruhu by měl být kůň na takzvaném vnitřním přistavení. Nicméně to neznamená, že nepřistahuji i ven. Naopak, vnější otěž náznakem přitahuje ven a tím dociluje hravého oboustranného kontaktu, koně v obratu vede a udržuje v zarámování. Kasyr již nepatří mezi koně s prostornými chody, proto je velmi důležité se zaměřit na přizpůsobivý set pracovní a ve cvalu později i na lehký. Pak vyjedu přímo vpřed, lze opět prodloužením otěží koně nechat protáhnout a silnějším přidržením holení docílit, aby nadále cválel. Tento cvik doporučuji si osvojit. Prvním cvikem na ukračování se považuje ustupování na holeň. Koně je třeba mít přistaveného na opačnou stranu, než na jakou se ustupuje. Sledujte i výraznější práci pravé vnější otěže, do které je kůň křížově napobízen levou holení za obřišníkem. V detailu na kruhu je patrné, že se kasyr necítí zcela spokojeně, je neuvolněný a na kruhu tohoto průměru se mu nechce podsazovat zadní odrazová noha. Při přechodu do nižšího chodu pak je důležité nenechat koně zastavit nebo neúměrně zpomalit, proto je přechod do kroku postupný s přechodem do klusu. Jezdec nesmí v tomto bodě podlehnout pocitu vytvářet pohyb tlačením a strkáním, ale jak je patrné na sedu, zcela se přizpůsobit a sám netuhnout. Nicméně holení si prostě kasyr řekne o stálejší a silnější pobízení. Opět platí, že stehnový set je určitou kontrolou vyváženosti a měl by pomoci kasyrovi se lépe pohybovat. Ruce i při odlehčení musí udržet stálé hravé přilnutí a holeň nepobízí každý cvalový skok. Při přechodu do klusu koně nezasedávám a naopak, jak je dále i vidět, lze koně nacválat i ze stehnového sedu.
Jak pracovní, tak stehnový set lehký jsou potřebnými nástroji jezdce a je dobré neustále pilovat k dokonalosti. Na závěr je dobré každého koně vykusat a pozvolna přes poloviční zádrže povolit otěž až k zahození. Pokud se mi kůň ochotně vytáhne za udidlem, je to přinejmenším dobrá známka, že se do pohybu zapojoval celý dynamický oblouk koně.